když máš velkou ruku, tak jo, no. A tady to je fakt naprt, jak tam nejsou ty náběhy, tak já už to ani neumím, to jo. To je strašný. Počkej, já tam jdu nabráče tam. Mám pocit, že Líba trošku ulil teda. Pesády na 17.10, to je hezký. Nežral tě.